prostorách zámku v Kravařích se zhromáždili účastníci metodického dne k výkladu veřejné služby a veřejně prospěšných prací. Na kterém by se mělo říct a vyjasnit hlavně problémy, které se týkají novely zákona o sociální reformě, takzvané veřejné služby a veřejně prospěšných prací. Po úvodních zdravicích hostů byl program semináře zahájen. Se svými poznatky vystoupili jednotliví přednášející. Stát chce na nás přinést mnohé požadavky, ale doposavad nejsou podstatné věci vyřešeny, takže mnoho z obcí a z měst doposavad z úřady práce takzvanou rámcovou smlouvu, na základě které se vykonává ta veřejná služba, nepodepsalo. Sice už dávno jsme volali po tom, aby ti lidé byli zaměstnaní, ale v současné době si myslím, že vzhledem k tomu, že ta situace kolem této veřejné služby je tak nejasná, že neví se přesně, kdo za co odpovídá, tak velmi vážně uvažujeme o tom u nás v Holaticích, že smlouvu na veřejnou službu zatím z úřady práce nepodepíšeme. Samozřejmě bavíme se o věcech, které jsou nepříjemné, ale bohužel tak to musí být, protože jedna věc je rozhodnutí politické a druhé pak je to praktické, ten praktický výkon v terénu. Nechybělo také místo na besedu, kdy hosté mohli pokládat otázky pozvaným odborníkům. Osobně nepodpořím, protože jestliže stát se chovat tam takto, tak mi nebude pomáhat stát. Prostě jednoduše. Co když se stane pracovník úraz? Kdo bude řešit? Dejme tomu inspektora, jestli ten pracovník úraz a neměl náležité pracovní pomůcky. Jak se to postupovat na lodi? Vy máte největší zkušenosti. My se v podstatě většinou. Doufám, že toto jednání přímě zástupce úřadu práce, především generální ředitelství, aby se změnila legislativa, aby se vyjasnili věci, které jsou pro nás podstatné a na základě toho se v určité době smlouvy podepíší. Sešly se zde různé pohledy na tuto tématiku a tak byla beseda velmi živá. Já se obávám, aby vůbec ty názory starostů, kteří mají vlastně nejvíc zkušeností s veřejnou službou, aby byly brány v potaz a aby neskončili prostě jenom tady, že se tady řekli a to vše. To není dotaženo do konce, že prostě se neví, kdo bude za co zodpovídat, kdo bude uzavírat jaké smlouvy s těmi lidmi a podobně. Bohužel musím říct, že samozřejmě města, obce, které mají zájem o takovéto lidi, budou ti, kteří zase budou suplovat částečně to, co by měl zajišťovat stát. A já si myslím, že od toho se celá ta diskuze odvíjí, protože různé povinnosti v záležitostech ochranných pomůcek, nedej bože nějakého alkoholismu a tak dále, musíme řešit my, protože my jsme ti vykonavatele, kteří budeme vlastně ty lidi zaměstnávat. Já osobně po vyslechnutí všech těch názorů mých kolegů do veřejné služby nepůjdu. Doposud jsme veřejnou službu využívali, byli jsme s ní v uvozovkách spokojeni, protože lidi je to motivovalo, že dostali nějakou korunu navíc. Nevím, jak se k tomu budou stavět teď, když vlastně budou muset něco odpracovat a dostanou stejné finance, jak když zůstanou na úřadě práce a tu práci nebudou muset dělat. Každá taková nová věc má svoje problémy v začátci. Myslím si, že se to časem usadí a bude určitě prospěšné pro nás, pro obce, že budeme moci zaměstnat další lidi pro potřeby veřejných prací a pro potřeby uklidu a další prací, které nutně na obci potřebujeme. Stále budu provozovat pouze veřejně prospěšné práce, které jsou daleko jednodušší a pro mou obec vlastně významnější. My se zodpovídáme našim občanům, našim nezaměstnaným. Jsou bohužel lidé, kteří jsou nezaměstnaní a jsou taky nezaměstnatelní lidé a v tom je podstatný rozdíl. Starostové jsou spíše rozladění z toho, co rozhodl stát a možná, že bychom i přistoupili na tu hru se státem, kdyby stát byl k nám vstřícnější, nedával nám jenom úkoly, ale kdybychom už letos měli nové rozpočtové určení daní, které by nám přihodilo více peněz, které by se nám třeba hodily i na úhradu pomůcek pro ty nezaměstnané, kteří budou u nás pracovat a i na koordinátora těch prací, tak si myslím, že by to starostové nějakým způsobem zkousli. Ale vzhledem k tomu, jak se stát k nám chová a že rozpočtové určení daní zase v nedohlednu a že my se zase potýkáme s každou korunou, tak si myslím, že řada z nás
na tu veřejnou službu vůbec nepřistoupí. To se týká veřejné služby, ještě mám takový dojem, že vlastně když ten člověk nepřijde na veřejnou službu a stát mu strhne peníze, tak dle mého názoru je to továrna na bezdomovce. Takže já doufám, že to k něčemu dnes bude a dostaneme ať už kladnou či zápornou odpověď, ale budeme vědět, že se s tím někdo zabýval. Veřejná služba, která je na letošní rok připravená, je pro mě dost rozporuplná, ale my už ji máme uzavřenou, protože chceme vyjít našim občanům vstříc, ale doufám, že to bude pro ně plus a ne minus, aby s nima potom nebyly nějaké problémy, hlavně když nebudou mít motivaci do té práce chodit. Nevím, jestli to pomůže snížit míru nezaměstnanosti v České republice. Opět tady vidíme, že ty věci, jak stát garantuje, že má vyřešeno, nemá vyřešeno, i sami zástupci z úřadu práce prostě musí konstatovat, že ty věci nejsou vůbec vyřešeny. A ještě všechny systémy nejsou funkční, takže nevím, že to, co se startuje, už by mělo být funkční a nastartovat do plné funkčnosti, neřeší to nějakýma provizoriama a takové, a vůbec nevíme, jak se v některých věcech zachovat. Tady kolem 80 lidí z celého našeho regionu, i vlastně z Moravskoslezského kraje, a tito lidé mají různé dotazy, různé zájmy, protože ví, jak to fungovalo vlastně do konce roku 2011 a teď nově nejsou doladěné některé věci, smlouvy a tak dále. V tomto dnu dostalo mnoho lidí prostor vyjádřit svůj názor a je jasné, že otázka veřejných služeb a veřejně prospěšných prací bude ještě nadále řešena. My, co z praxe víme, co všechno to obsahuje, budeme taky vyslyšení a bude se na to reagovat. Ne, že se 130 nebo 120 nějakých dotazů připomínek hodí do koše za 20 minut. Já si myslím, že takto by se postupovat nemělo. Skravař Markéta Jeníková.